tady to... To je pohodlíčko! Tady to strašně škrabroza. Když jsem už to dřevo, ale ten to pohodlí. Jedna. No, tady to... Tady. Zemený. Zemený. No, ty kdoj. Pojď jít pozadu. Aby to slyšel. Jo, tady to jsou rohny. Tak pánové, jak to vypadá? Na kterých se sedí nejlíp? Takže 5, 6, 7. 4, 5, 6. Můžu se vás zeptat, na který se vám sedělo nejlíp? Na který? Cože? Na který se vám sedělo nejlíp, židličce? Ne, na který se sedělo. No, asi tady na tý. Ta osmička, ta polostrovaná, jo? No. Děkuju. A tobě? No, ta sedí ukaž. Na klíně zatím. 3, 2, 3. 6, 4, 3. Mm-hmm.